No, musím uznat, že jsem jako nesvůj u tady toho videa, zrovna když ho natáčím, protože v hlavě se mi promítají teď divné věci. Každopádně, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa na tomhle kanále. A tady to video bude takový ne informativní, ale spíš bych chtěl říct, že bych potřeboval strašně pomoc, co se týče propagace, co se týče YouTubeka, co se týče sociálních sítí, co se týče střihu, miniatur a tak dále. Jako já musím říct, že jsem se jako sám se musím pochválit, zase na druhou stranu, že stříhání videí a moje miniatury se o hodně zlepšily, jako ostatně člověk se vždycky zlepšuje, zdokonaluje a tak dále, ale furt to není ono, jak by to mělo na dnešní svět být. A já bych vás chtěl požádat, ať už na to kouká kdokoliv, ať už prostě na to kliky, protože byste měli zájem nebo něco takového, tak hledám propagátora na moje videa, po případě člověka, který se vyzná na sociálních sítích, který prostě třeba umí stříhat videa, umí dělat miniatury, protože de facto já to všechno dělám sám a zatím nebyl nikdo, kdo by mě buď nezneužil, a nebo prostě se mi ozval a pak už prostě najednou čus, jako kdyby nic. Co se týče miniatur a střihu videí, to jako tolik nehledám. Já bych si již potřeboval člověka, který se vyzná na sociálních sítích a ví, jak propagovat videa, channel a tak dále. Co by se týkalo peněz a tak dále, to bychom se samozřejmě jako domluvili, to by nebyl vůbec žádný problém. Samozřejmě to by z začátku nebyly takový velký částky, jelikož já jsem malý YouTube kanál a nevydělává to vůbec jako hodně, nebo vůbec skoro de facto, jakoby, jenom co se týče donátorů a takhle, za což jim neskutečně děkuju. A prostě z začátku by to samozřejmě nebylo by to zadarmo, to jako říkám rovnou, že ne, ale určitě bychom se domluvili v řádu 100 korun ze začátku prostě, a jak by to třeba rostlo nebo by se to vyvíjelo dál, tak samozřejmě bychom se taky mohli domluvit i na jiných částkách, že by to vůbec nedělalo problém, pokud by ten kanál a všechno rostlo tak, jak by měl na dnešní dobu. Já už jsem zoufalej, protože jsem vyzkoušel snad úplně všechno, vyzkoušel jsem umělou inteligenci, vyzkoušel jsem jiný sociální sítě, vyzkoušel jsem prostě různý ty, a buď za to může můj obličej, nebo já nevím, a nebo prostě lidi už nebaví koukat na videa, já nevím, třeba z Rastu a tak dále, což je blbost, protože de facto já jsem koukal na YouTube a tam mají hromady sklídnutí a tak dále, což na druhou stranu mě nejde o nějaký jako úspěch nebo takhle, ale za tu dobu, co dělám YouTube a vlastně de facto streamuju a dělám takovýhle věci, tak to moc nepřibývá, spíš naopak to ubývá, což si pak člověk říká, jestli to má vůbec smysl jako dál dělat, a já bych právě potřeboval něčí pomoc, co se týče propagace a tak dále, ať už se dá Facebook, Instagram nebo jiný sociální sítě. Já jediný, co de facto umím, tak je prostě natáčet a streamovat. Ale co se týče jako tady těch propagací a takhle, tak v tom já se vůbec jako nepohybuju. Jinak pokud byste samozřejmě zájem, tak odkaz v popisku videa na můj Discord samozřejmě můžete napsat. Chci od vás jediný, abyste mi napsali na férovku, kolik byste za to chtěli, po případě co byste za to chtěli a jak byste chtěli, aby ta spolupráce se mnou nějak vypadala. Chci to úplně na férovku napsat a ne jako vždycky, když se chodí okolo horký kaše, prostě to chci na férovku. Každopádně, dámy a pánové, to by bylo k dnešnímu informačnímu videu, jak říkám, pokud bude nějaký zájem, a já bych za to byl neskutečně rád, tak samozřejmě budu brát všechny vaše návrhy. Jak říkám, co se týče peněz, tak z začátku by to nebyly takové velké částky, jako si každý představuje hodnotit 10 tisíc a takhle, na to já vůbec nemám, ale z řádu stovek korun, po případě
max ty tisícovky měsíčně, aby jsme se mohli samozřejmě domluvit. Já tady nechci říkat určitý částky, protože YouTube samozřejmě to nemá rád a když se tady jedná o penězích, tak i ostatní lidi to nemají rádi. Ale říkám, já už jsem zoufalý, já už vůbec nevím, co se týče sociálních sítích a takhle, a nebyl de facto nikdo, kdo by mi s tím pořádně takhle pomohl. Takže tak. Já budu rád za veškerou vaši pomoc. Mějte se, zatím ahoj.